Já vám přeju krásný den z ateliéru Kepičová. Dneska je 2. února a to znamená, že je druhý den únorového malování na křídlech akvarelu, kdy každý den v únoru jsem se rozhodla, že namaluju českýho ptáka. Dneska je to bažant. A rozhodla jsem se, že dám celý proces toho malování, ale že to zrychlím, protože dohromady to mělo 2 hodiny. Myslím, že by vás to unudilo k smrti, ale zároveň myslím, že kdyby chtěl někdo něco občíhnout, tak klidně může, takže jsem to takhle nechala celý ten průběh a jenom to zrychlila. Tak, jinak jsem vám chtěla poděkovat, mám strašnou radost. Včera přišlo asi 17 sýkorek, který jste nahráli do skupiny. Kdyby třeba někdo koukal na tady to video a byl smutný, že to prošvihl začátek, tak vůbec nic se neděje, můžete v klidu začít. Teď není to žádný stres, žádná úplně výzva, bude to tak, jak si to prostě uděláte. O nic se nehraje, takže žádný, jako nic vás vlastně jakoby nehoní. Tak a co bych dneska chtěla hlavně říct je, že včera už mi psala jedna paní k videu, že to zkoušela malovat, tu sýkorku, ale že výsledek nebyl dobrý, takže to ani nahrávat nebude a tak. A dneska vlastně jsem byla malovat u jedné paní a vlastně jako by mi povídala, ta teda nahrála obrázek, ale říkala, že tam to mají všichni jako dobrý ve skupině a tak. A já bych vám chtěla říct i ostatním, který třeba na to čučíte a ty fotky jste tam nenahráli, nebojte se toho, myslím si, že je výhoda toho, že ta skupina je uzavřená a že vlastně nemusíte někde sdílet, já chápu, že to třeba nenahrajete na Instagram a veřejně to neprezentujete, když se třeba ten akvarel učíte. Jo, je to v pořádku, za mě úplně v klidu, i kdybyste jenom malovali a nikam to nezdíleli, tak bych ale vám chtěla říct, že je dobrý, abyste si to fotili, abyste ty obrázky neničili, nevyhazovali, abyste viděli, jaký děláte progres. A ten progres jako 100% přijde. Už ta paní, která včera tu sýkorku nezdílela, tak dneska už sdílela bažanta, že se jí malovalo líp. Takže věřte tomu, že pár dní a budou ty malby mnohem lepší, budete se v tom cítit líp a to je vlastně i důvod, proč jsem tady ten projekt udělala, protože si myslím, že když se maluje takhle častěji, nejenom to, že jednou za rok ty barvy vytáhnete a pak je zase schováte, protože vám to nejde, tak to je prostě logický. Já když delší dobu nemaluju, tak mi to prostě taky nejde, takže proto jsem to udělala, že to možná třeba někoho motivuje a povzbudí k tomu, aby fakt každý den nebo obden, nebo jak se vám bude chtít, abyste vzali prostě do ruky štětec. Máme krásné předlohy, takže jenom si myslím to zkusit, za to stojí. A jinak teda musím dát za pravdu, že fakt tam mám v té skupině facebookový, jinak ta skupina se jmenuje Skupina stránky Ateliér Kepičová. Vím, že je to krkolomný, ale je to tak. Tak v té skupině je fakt nějaká koncentrace prostě lidí, který ten akvarel zajímá a asi malujou, takže jsou tam fakt moc hezký malby z toho prvního dne a co jsem koukala, tak už i z druhého dne bažantů. Ale fakt pojďte se prostě nesrovnávat a za mě je vítěz ten, který prostě vydrží a zkusí si tu techniku osvojit.
Akvarel je, ačkoliv se to jako nezdá, tak já bych řekla jedna z nejtěžších technik a je to asi z toho důvodu, že to neumožňuje opravu a zároveň je to taková kombinace, chvíli musíte být rozvolněný a chvíli zase se musíte prostě pekelně soustředit, takže, nebo takhle si to myslím já, takhle to dělám já, tak to jste mohli vidět i v tom dnešním videu, že ten začátek byl takový jako zběsilejší, ale pak když už prostě třeba malu nějaký konkrétní to zvíře nebo ptáka nebo ulici nebo cokoliv, tak pak už dávám pozor, aby to prostě dávalo smysl. No, tak to je takové moje sdělení pro dnešek. Já nevím, jestli se mi podaří dělat ty videa takhle každý den, ale zatím i včera, i dneska jsem na to měla čas, tak jsem to prostě vám sem dala. A pokud by vás něco zajímalo, to jsem říkala už včera a platí to i dneska, pokud třeba řešíte nějaký papíry, štětce nebo něco, tak neváhejte vůbec napsat buď do komentáře tady pod video nebo do té skupiny. V té skupině je zase víc lidí, takže třeba mají vyzkoušeno víc věcí, anebo můžete napsat přímo mě na e-mail, jak budete potřebovat. Já se budu těšit na vaše malby a mějte se hezky a těším se na zítřek.